posádka Jarda Řidič, Mirek a Eli. Nam, nam, nam. Mirek Degister. A tady zhodu já. Tak jsme tady. Když já mám někdy pocit, že ty vole to stejně neubrzím jako v tom. A hlavně a několikrát nestíháme sledovat tu cestu před sebou, že vidím jenom tu pěšinku prostě před tím kolem a sleduju, kde je to vyježděný. Jirka! Jo! A jdeme dál. Takže tajemný Wells s perflou. Materiálné rozestí. Tak na zdraví nevěsty, na zdraví ženicha. Jo, díky. Já jsem se to hezky, Jirku. No. Ještě Jarda. Jirka a Jarda.